Nikol z 3IT, Jezírka Banát poprvé. Helena Banatová, Jezírka Banat. Poprvé. Firma Jezírka Banát nás oslovila, protože jejich starý e-shop byl rozhodně pomalejší než jejich skvělé obchodní tempo. A my je v tom nenechali vykoupat. Potřebovali jsme nějak jakoby se posunout dál a to jsme zjistili, že se stávajícím poskytovatelem není jakoby možné. Kdykoliv jsme chtěli jakoukoliv změnu nebo cokoliv upravit, tak buď to nebylo možné, nebo jsme narazili na to, že nám bylo řečeno, že to ještě nikdy nedělali, u žádného zákazníka se s tím nesetkali, že vlastně neví, jestli to půjde, tak jsme se rozhodli, že budeme hledat někoho nového a rozhodně jsme nechtěli žádný hotový řešení. Chtěli jsme tam mít hodně věcí na míru, upravených přímo pro nás a to s hotovýma řešeníma není jako možné. My jsme hledali firmu, která má hodně zkušeností a někoho, kdo má zkušenosti s víceměnovým e-shopem a s e-shopem, který funguje ve více zemích. Narazili jsme tedy na firmu 3IT, na kterou jsme získali velmi dobré reference. Když nás Jezírka Banát poprvé oslovili, hned nám bylo jasné, že nepůjde jen o to udělat e-shop na míru. Museli jsme vyřešit spoustu specifických problémů a potřeb. Bylo třeba se zaměřit více na objednávkový proces, B2B systém, přívětivé prostředí pro realizátory, aby mohli jednoduše vytvořit i poptávku pro své koncové zákazníky. Nákup v různých měrných jednotkách, protože tam vznikalo nejvíce chyb v objednávkách a mnoho dalšího. Na první zkusce na nás firma 3IT působila velmi věrohodně. Měla jsem dojem, že ví, o čem mluví a že s tím mají zkušenosti, což pro nás bylo velmi důležité, protože vytvořit si důvěru k novému poskytovateli vlastně e-shopu, když e-shop je pro nás vlastně jedno z hlavních pilířů našeho biznesu, je dost těžké, protože se stávajícím poskytovatelem jsme pracovali úplně od začátku a zároveň jako ten e-shop nestojí úplně málo peněz, takže to bylo velmi těžké rozhodnutí. Nezaskočila nás žádná otázka na způsob řešení, přestože byly některé docela zapeklité. Jezírka Banát ale také velmi dobře věděli, co od projektu očekávají a jejich požadavky byly velice konkrétní, což vždy hodně usnadní práci oběma stranám. Paní Banatová si po letech v biznesu moc dobře uvědomovala, že neběžíme sprint, ale maraton a že spuštěním e-shopu všechno teprve začíná. Proto jsme už při vývoji alokovali kapacity i pro další rozvoj. Když jsme pochopili, že by nám to spolu mohlo klapat, tak jsme vytvořili společně zadání pro nový e-shop, což byl skvělý tah. My umíme prodávat produkty pro zahradní jezírka. A my umíme dělat úspěšné e-shopy. Pracovat na projektu Jezírka Banát je radost. Líbí se mi, že si paní Banatová nechá poradit a využívá našich předchozích zkušeností. Zároveň ale umí i velmi dobře nadefinovat, co potřebuje a je vidět, že všichni ve firmě jsou opravdoví odborníci ve svém oboru. Podařilo se nám společně vytvořit mnoho skvělých funkcí a mnoho dalších máme v plánu. A já se na naše společné pokračování opravdu těším.